Já tam dám jinou písničku, vole, ne ty vaše teplý, vole. Ty vole, ten má výběr. To do píče. A nebo. Pojď taky. Jsi takový hovado. Ten byl nejlepší teď, vole. On nespadne při tom jako z kluzu. Mluvím na nějak zakopnu hodku. Ty jsi ale tohle uba. Mám sobě nitra. Asi vypustím krakena. Ne, krakeny nepouštěj. Ne, jasně, můžem. Můžu se napít prdě, jsi na takový je klík, vole. Gratuluju, tvé prdě už není pana. Je to tak. Já jdeme se. Je mi, že tak mluvíš, vole. Asi přišel o něco, co má rád. Já už má na sráčko, jo. No, máte sloup, vole. Svědí mě, no. Svědí mě. Prdel. Taky. Já se koukal spíš na něj, vole, a to kolo jsem asi nenahrál, vole. Asi to se narve, vole.